Vážení přátelé, vítejte na vlnách Hlasu naděje, vítejte u průlomového zpravodajství z uplynulého týdne. Pojďme se na to podívat, dějí se závažné věci. Na Írán zaútočily přímo Spojené státy americké, konkrétně na 3 jaderná zařízení. Írán vypálil na Izrael hypersonickou raketu Fatah 1. Protivzdušná obrana Izraele selhala. Netanjahu je šokován, jak vypadá Tel Aviv po návštěvě íránských raket. V Iránu probíhá rozsáhlé zadržování agentů USA a Izraele. Teheránská policie zveřejnila výslechy zajatců. Irán také zadržel Němce, kteří shromažďovali zpravodajské informace o zařízeních pro USA. Operace byla řízena na dálku přímo důstojníkem ze Spojených států. Po izraelském útoku byla v Iránu zjištěna radioaktivní kontaminace. Velká policejní akce na Slovensku je zaměřena proti bývalým vysokým funkcionářům Ministerstva obrany Slovenské republiky. Přeju vám smrt, vzkázal Řeporyec a bývalý starosta za ODS Pavel Novotný voličům hnutí ANO. Německého kancléře Merze obvinili z nacistické rétoriky. Státní zástupci v Německu zahájili vyšetřování. Došlo k jednání mezi běloruským prezidentem Alexandrem Lukašenkem a zmocněncem USA Kolegem. Ukrajinský protivládní odbojář vyzval Ukrajince k odporu proti verbířům. Zabili vás 2,5 milionu, zbytek mužů se skrývá. Trump posílá do Los Angeles 2000 vojáků Národní gardy. Největší britský poskytovatel veřejných služeb Thames Water zkrachoval. Nyní se na to pojďme podívat pěkně zblízka. Vítá vás Richard Štěpán. Na Irán zaútočily samotné Spojené státy americké. Napadena byla 3 jaderná zařízení: Fordow, Natanz a Isfahan. Agentura Reuters uvedla, že útoky provedly strategické bombardéry B-2, schopné nést bomby GBU-57, které ničí bunkry. USA podle Trumpa zcela zničili iránská zařízení na obohacování uranu. Irán uvedl, že zařízení Fordow bylo evakuováno a v důsledku amerického útoku nedošlo k žádným trvalým škodám. Po izraelském útoku na Irán byla zjištěna radioaktivní kontaminace v místě, řekl šéf Mezinárodní agentury pro atomovou energii Rafael Grossi. Šéf této agentury uvedl, že uvnitř ochranného perimetru tohoto jaderného zařízení Natanz bylo zjištěné malé radioaktivní zamoření. Iránská média psala o porušení těsnosti podzemní konstrukce, které vedlo k rozšíření radioaktivních látek uvnitř tohoto zařízení. Grossi včera potvrdil, že izraelský útok vážně poškodil iránské jaderné zařízení v Natanzu. Úder zasáhl podzemní část zařízení a způsobil náhlý výpadek proudu, který mohl vyřadit z provozu všech 1500 centrifug na obohacování uranu pracujících v podzemí. Irán vypálil na Izrael hypersonickou raketu Fatah 1. Protivzdušná obrana Izraele selhala. Irán a Izrael si v noci vyměnili údery, při nichž došlo k explozím v Tel Avivu, Teheránu, provincie Isfahan a v centru Izraele. Podle blízkovýchodních médií byla asi třetina iránských raket zachycena a zbytek dosáhl svého cíle. Mezi nimi byla i hypersonická raketa Fatah 1, odpálená silami islámských revolučních gard. Teherán uvedl, že tato střela zasáhla budovu izraelského ministerstva obrany v centru Tel Avivu. Střela překonala vzdálenost 1400 km za méně než 5 minut, rychlostí až Mach 15 a manévrovala v atmosféře a mimo ní. Izraelská protivzdušná obrana na ní vypálila 12 raket protivzdušné obrany, ale bez úspěchu. Irán také zveřejnil infografiku k hypersonickým střelám Fatah 2. Netanjahu je šokován tím, jak vypadá Tel Aviv po návštěvě iránských raket. Irán zaútočil na velitelství kybernetického velení izraelské armády C4I. Informovala o tom iránská tisková agentura IRNA.
Napadeno bylo rovněž zpravodajské středisko v Gaf Jamu. Zasažená byla také budova izraelské burzy v Ramat Ganu. Teherán je poloprázdný. Iránské hlavní město opustilo podle místních zdrojů asi 5 milionů lidí. Počet obyvatel iránského hlavního města v roce 2025 odhaduje na přibližně 9,73 milionů, což znamená, že město je poloprázdné. V Iránu probíhá rozsáhlé zadržování agentů USA a Izraele. Místní média informují o sérii zatčení v Iránu. Orgány činné v trestním řízení identifikovaly podezřelé agenty izraelské zpravodajské služby. U nich se ukázalo, že se narodili v Afghánistánu. Podle íránských orgánů činných v trestním řízení se právě v tomto prostředí Mossad aktivně rekrutoval. Hlavní škody v Iránu v současné době nezpůsobují ani tolik nálety, jako spíše vnitřní sabotáže. Výbuchy, útoky dronů na ropnou a plynovodnou a vojenskou infrastrukturu a pokusy o atentáty na úředníky a důstojníky. Teheránská policie zveřejnila výslechy zajatých agentů Mossadu odsouzených k trestu smrti. Oba přišli do Iránu z Afghánistánu pod záminkou hledání práce. Zadržení na videozáznamu přiznávají, že byli podvedeni lidmi z Německa, kteří jim zaplatili za špionáž na několika místech v Teheránu, včetně budovy iránské televizní a rozhlasové společnosti. Irán také zadržel Němce za shromažďování údajů o vojenských zařízeních pro USA. Iránské bezpečnostní služby oznámily zadržení německého občana Marka Kaufmana, který si vydával za cyklistu. Bezpečnostní služby zjistily, že muž využíval cyklistický trénink jako zástěrku ke shromažďování informací o strategicky důležitých místech v Iránu. Natáčení jaderných komplexů, leteckých základen, raketových tunelů a tras dronů. Podle iránských úředníků byla sportovcová trasa předem naplánovaná, projížděla uzavřenými vojenskými zónami. Kaufman měl navíc na sobě GPS tracker a všechny údaje, zastávky, fotografie a souřadnice posílal v reálném čase prostřednictvím Messengeru svému původci. Je třeba poznamenat, že operace byla řízená na dálku důstojníkem sídlícím ve Spojených státech. Iránská rozvědka si je jistá. Za krytím jízdy na kole se skrývala promyšlená operace CIA. Iránská televizní stanice byla napadena hackery vyzývajícím k převratu. Video na sociálních sítích ukazuje Iránce, který připíná kanály a vyzývá k tomu, aby vyšli do ulic a svrhli zločineckou vládu. Soudě podle klidné intonace a smíchu diváka nehodlá otřást režimem. Na záběrech je použito logo izraelské operace Rising Lion, ale bez židovského názvu. خب اینا الان چجوری میخواید نشون بدی شبکه‌ای که اونجا آرم شیما میبینید آرمش این ببین میتونی بزنی یک چیز آنتن صدا سیما نماهواره دو بزنم بزن دو آره تونستم جمع کنم نه دیگه اون بالاش چیزه شیره نه پیچه چه در خارج از کشور و چه در داخل آن. آنها میلیاردها دلار را صرف توسعه موشک‌ها و برنامه‌های تسلیحات هسته‌ای می‌کنند. به جای اینکه در زیرساخت‌های آموزش و پزشکی برای رفاه چیزو نداری آنتن ایرانو چرا همچنین نداری در کسی پوشیده نیست که چند روز پیش این وضعیت شروع به تغییر کرد. افسران ارشد نیروهای Velká policejní akce na Slovensku je zaměřená na nejvyšší představitele bývalého vedení Ministerstva obrany Slovenské republiky. Policie chtěla předvést bývalého ministra obrany Jaroslava Naďa. Ten je však v současné době v zahraničí.
Policie prý ex-ministra hledá v jeho bydlišti. Ten však na sociální síti veřejně informoval, že míří do Kanady a na Slovensko v těchto dnech nedorazí. Policie chce zadržet také Petra Kozáka, bývalého generálního tajemníka služebního úřadu Ministerstva obrany. Zadržen byl také údajně Aleksandr Gurský, bývalý generální ředitel společnosti Constructa Defense. Tato akce měla souviset s dodávkami munice na Ukrajinu. Předem se zabývá finanční útvar Úřadu pro boj proti organizovanému zločinu a dohled nad ním má vykonávat Úřad Evropského veřejného žalobce. Ešte raz sa teda opýtam na zásah akcie Darca v súvislosti s pánom Naďom. Údajne mali byť zadržaní aj nejakí ľudia z Ministerstva obrany okolo Constructive Defense, či sa k tomuto viete vyjadriť? Ďakujem pekne, vážený pán redaktor, ale v tomto prípade by som si dovolil osloviť aj aktuality, ktoré hneď porozumeli, že koho je to akcia. Aby som sa ostro ohradil voči rôznym slovám, ktoré predovšetkým aj tu boli zverejnené. Ak všetci dobre čítame informácie, ktoré podáva prezidium Policajného zboru, v tomto prípade ide o trestné stíhanie začaté Európskou prokuratúrou, na čele ktorej stojí pán Novocký, čo je nominácia bývalej vlády, bývalej prokuratúry. Ja si nemyslím, že je toto možné spájať. Tie nenávistné prejavy, ktoré pán Bardych od seba dneska dostal, je zjavne frustrovaný dlhodobo, sám sebou. Ja ho pekne poprosím, aby sa správal normálne a vnímal aj realitu. Čiže ešte raz to zopakujem. Podľa mojich informácií, nevedel som o tom samozrejme, v tomto prípade trestné stíhanie začaté Európskou prokuratúrou, ktorá nariaďuje jednotlivé úkony. Môžem zase povedať, že ja nemám rád tieto ranné aktivity o 6 ráno, neviem, aký to má zmysel, aký to má význam. Ak som pripravený, mám si to pripraviť, možno niekto mal nejaké informácie a preto nie je doma, alebo to dlhodobo plánoval, to je na každom z posúdení. Ale z môjho pohľadu je dôležité a my sme si splnili úlohu, respektíve moji kolegovia si splnili úlohu po tom, čo veci skontrolovali, dávali trestné oznámenia. Ale v tomto prípade mám pocit skôr, že ide na základe podnetu Najvyššieho kontrolného úradu. Čiže z tohto pohľadu bola nejaká správa Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý zjavne ju odovzdal orgánom činným v trestnom konaní a Európska prokuratúra, nie teda Matúš Šutaj Eštok a ministerstva vnútra, alebo generálna prokurátora, pán generálny prokurátor Žilinka, ale v tomto prípade Európska prokuratúra v tejto veci pokračuje. O to zaujímavejšie je vedieť, že o čom celý ten príbeh je a ja som presvedčený, že aj oni majú nejaký vzťah Európska prokuratúra k médiám a že vám nejaké informácie k tejto veci podajú, ale ja nebudem spochybňovať ich konanie. Přeju vám smrt, vzkázal Řeporyjec Novotný před nástupem do vězení voličům hnutí ANO. Bývalý starosta pražské městské části Řeporyje Pavel Novotný za ODS se před nástupem do vězení nechal slyšet, že voliči Andreje Babiše jsou podlidi a občané druhé kategorie a neměli by mít volební právo. Pak jim dokonce popřál smrt a naopak vyzdvihl premiéra Petra Fialu. Máme tady průzkum, který říká, že 30% z těch, kteří se hlásí k Babišovi, to dělají jenom protože hází kocky pod nohy Fialovi. Já chci říct, že kdo vlastně volí Babiše nebo nemá rád pana profesora Fialu, tak to je nevzdělaný tupej český plec. Hloupej, jsou to vlastně podlidi, jsou to občané druhé kategorie, je to povl, který by neměl vůbec volební právo. Já si myslím, že Praha by neměla živit vůbec Moravskoslezský kraj třeba. Jo, Ukrajinci vám vydělávají na důchody, vy zmrdí, nevděční. Byste měli denně na kolenou klečet a děkovat panu profesoru Fialovi za to, jak se máte dobře, vy zmrdí, skurvený. Přeju vám všem smrt, nebo vám přeju, aby vám se zlámaly ruce. Aspoň. Aby se nemohli těm volbám, protože jste prasata, který stříkají sperma do držky České republice. Ať žije Petr Fiala, ať žije ODS, vy špíny. Soud v květnu poslal Novotného na 3 měsíce do vězení kvůli opakovanému porušování podmíněného trestu. Novotný si od té doby připsal třeba obvinění z kyberšikany nebo autonehodu na dálnici D4, přičemž vyšlo najevo, že už více než rok nemá platný řidičský průkaz. A nyní opět ze Slovenska. U Nejvyššího správního soudu Slovenské republiky má začít kárné řízení se soudkyní specializovaného trestního soudu Pamelou Záleskou. Vyplývá to z rozvrhu soudních jednání. Kárný návrh na soudkyni pro údajné
Průtahy podala předsedkyně soudcovské rady Marcela Kosova a také předseda Nejvyššího správního soudu Michal Truban. Soudkyně Záleská je známá ponižujícím a až nelidským chováním vůči obžalovaným. Například pod jejím vedením došlo k nepovolenému postupu během soudního řízení, kdy ani přes opakovanou žádost neumožnila jednomu z obžalovaných přestávku na inzulín. Muž u soudu nakonec skolaboval a musela jej odvážet záchranka. Soudkyně Záleská také udržuje milostný vztah s novinářkou deníku N Monikou Tódovou, což vyvolává podezření z konfliktu zájmu. Protože Záleská soudí také případy, o nichž Tódová publikuje své články. Německého kancléře Merze obvinili z nacistické rétoriky. Státní zástupci v Německu zahájili vyšetřování. Přibližně 20 německých politiků a kulturních osobností se obrátilo na státní zastupitelství s žádostí o prošetření výroku německého kancléře. Důvodem byla Merzova slova o summitu G7, kde prohlásil, že Izrael v konfliktu s Iránem dělá za nás všechny špinavou práci. Informoval o tom deník Berliner Zeitung. Podle signatářů tato formulace připomíná výrok člena SS Augusta Hefnera, který označil masovou střelbu v Babím Jaru za špinavou práci. Prohlášení zdůrazňuje, že taková přirovnání jsou v demokratickém státě nepřijatelná a mohou být v rozporu s německými zákony. Autoři prohlášení trvají na tom, že taková rétorika je v rozporu nejen s historickou odpovědností Německa, ale i s normami mezinárodního práva, včetně charty OSN. Požadují právní posouzení Merzových slov a možných důsledků. Došlo k jednání mezi běloruským prezidentem Alexandrem Lukašenkem a americkým zmocněncem pro Ukrajinu Kajtem Kolegem. Rozhovory mezi Lukašenkem a Kolegem trvaly 6,5 hodiny a hovořilo se v nich o amerických a evropských sankcích proti Bělorusku, konfliktech na Ukrajině a Blízkém východě a také o vztazích Běloruska s Ruskem a Čínou, uvedl Lukašenkův tiskový tajemník pro New York Times. Lukašenko se rozhodl o milostině 14 vězňů, včetně manžela bývalé prezidentské kandidátky Světlany Cichanovské. To sdělila agentuře TASS tisková tajemnice běloruského prezidenta. Poznamenala, že rozhodnutí o propuštění Cichanovského bylo přijato výhradně z humanitárních důvodů. Ukrajinský metropolita Longin vyslal odvážný signál proti Zelenského režimu a jeho vojenským náborářům. Zabili 2,5 milionu našich mužů, zbytek mužů se skrývá. Povstaneme a budeme chránit pronásledovanou tisíciletou kanonickou pravoslavnou církev na Ukrajině. Naše ženy se musí odvážně postavit vojenským náborářům a zabránit jim, aby zatýkali muže do první linie. Děti Zelenského elitu si užívají života v zahraničních restauracích, zatímco naše děti umírají na frontě. Režim Zelenského mučí ukrajinský lid, který má sotva co jíst. Odvodoví komisaři musí okamžitě přestat unášet naše děti. Господь будет с нами. Ничего не бойтесь. И призываю всю Украину встать в защиту нашей канонической православной веры. Это церковь Господня. Это церковь Божья. Это церковь наших предков. Не 2, не 3 года. 1000 лет она имеет. Вы так уже издеваетесь над нами. Люди еле-еле выживают уже. Не имеют что кушать. Мужики все спрятались, вы убили. Контрразведка США передала вчера 2,5 миллиона погибли наших украинцев. 2,5 миллиона. Скажите, а где ваши дети? Наши на передовой. Ваши учатся за кордоном. В ресторанах. Гуляют свободно, им добре, хорошо. А вы, дурные, я прошу ТЦКшников, не зачипайте наших детей. Дорогие сестры, пришло час для вас исповедничества. Не пройдите мимо, когда их ловят по дороге, крутят руки и насилием отправляют на войну.
Teror odvodových komisařů na Ukrajině dále pokračuje. Chytají muže jakéhokoliv věku na veřejných prostranstvích, aby je mohli odvléct na frontu. Avšak pokud jsou přistiženi větším množstvím lidí, často volí ústup. Да, конечно. Сил уже нету, крутят! Крутят, не знімайте військових, будь ласка. Що військовий? Ти військовий? Я військовий. Яке поранення? Де поранення, блядь? Покажи поранення, блядь. Покажи. Чого? Ребята, ну давайте мы заберем, но мы Потому що ми Ти чого не йдеш? Никакой полиции! V Charkově místní partizáni zlikvidovali 2 ukrajinské bojovníky ze 154. brigády. Čínská lidová republika poslala do Iránu záhadná dopravní letadla, uvádí deník The Telegraph. Den po izraelském útoku na Irán odletělo v pátek z Číny nákladní letadlo. Následující den z pobřežního města vzlétlo druhé letadlo. V pondělí přiletělo další, již ze Šanghaje. 3 lety během 3 dnů. A lety pokračují. Podle sledovacích údajů letělo každé letadlo západním směrem přes severní Čínu, poté přeletělo Kazachstán, kleslo přes Uzbekistán a Turkmenistán a když se přiblížilo k Iránu, zmizelo z radaru. K záhadě přispívá skutečnost, že v letovém plánu bylo jako cílová destinace uvedeno Lucembursko, ale zdá se, že letadla se vůbec nepřiblížila k evropské hranici. Tyto lety vyvolávají obavy, co přesně by Čína mohla posílat směrem k Iránu v době probíhající války Teheránu s Izraelem a USA. Obavy nejsou neopodstatněné. Podle leteckých odborníků se Boeingy 747 obvykle používají k přepravě vojenského vybavení a zbraní a také k plnění vládních zakázek. Trump posílá do Los Angeles dalších 2000 vojáků Národní gardy. Ministr obrany Pete Hegseth nařídil, aby tyto jednotky chránily federální zřízení v Los Angeles. Vojáci nebudou sloužit jako policie, ale projdou výcvikem k deeskalaci. Trump již dříve vyslal do míst pokračujících nepokojů 4100 příslušníků gardy a 700 příslušníků námořní pěchoty navzdory kritice kalifornského guvernéra, který to označil za převzetí moci. Největší britský poskytovatel veřejných služeb Thames Water zkrachoval. Společnost, která se zadlužila ve výši 20 milionů liber, nechce nikdo koupit. Dokonce i věřitelé jsou ochotní ji převzít pouze v případě, že vedení společnosti a společnost samotná získají imunitu před trestním stíháním za závažné trestné činy proti životnímu prostředí. Český europoslanec Ondřej Dostál se vyjádřil k protislovenské misi Evropského parlamentu organizované europoslancem Zdechovským a jeho slovenskými komplici. Misi si zařídili na výboru pro rozpočtovou kontrolu europoslanci Zdechovský, straník Fialovy vlády nepřátelské ke Slovensku, a Vězik z Progresivného Slovenska. Ze 4členné kontrolní delegace tak byli 2, předseda Zdechovský a progresivista Věcik, cinklí tak, že kdyby psali znalecký posudek, každý soud by je vyhodnotil pro podjatost. Zbylí 2 členové delegace byl zelený aktivista Freund a za opozici Ondřej Knotek z Patriotů. Vláda práva a průhlednost financí patří k důležitým cílům Unie. Dohled nad nimi však nesmí být zneužíván k politickým útokům. Právě k tomu došlo při nedávné misi Výboru pro kontrolu rozpočtu na Slovensko. Tuto misi navrhl a vedl kolega Zdechovský, europoslanec končící české vlády, nepřátelské k vládě slovenské. Dalším členem byl kolega Vícik z Progresivného Slovenska. Polovinu 4členné delegace tak tvořily osoby zjevně podjaté.
Kolega Zdechovský nemá žádné formální vzdělání v právu či auditu. Za to zneužil pozici šéfa mise k politické propagandě tím, že do médií prohlásil Slovensko, cituji, za banánovou republiku a nedůvěryhodný stát pro investory. Tím urazil nejen slovenskou vládu, ale Slovensko jako celek. Kdo místo nestranné kontroly využije kontrolní misi k sebepropagaci a urážkám z členského státu, snižuje důstojnost Evropského parlamentu. Apeluji proto na to, aby na příště kontrolní mise vedli lidé zkušení v právu či auditu a bez politických vazeb vůči kontrolované zemi, a kteří se umí chovat. Děkuji. Finsko následuje pobaltské státy a odstupuje od Ottawské úmluvy. Finský parlament schválil odstoupení od mezinárodní smlouvy o zákazu protipěchotních min. Pro hlasovalo 157 poslanců a 18 bylo proti. Před Finskem oznámili odstoupení od úmluvy Litva, Lotyšsko, Estonsko a Polsko. Podle nich se bezpečnostní situace v regionu zhoršila a vojenská hrozba pro země NATO sousedící s Ruskem a Běloruskem dosáhla kritické úrovně. Ottawská úmluva platí od roku 1999. Podepsalo ji 164 zemí a ve snaze zastavit používání min, které zabíjely civilisty i desítky let po skončení konfliktu. Nyní se zakázané zbraně mohou vrátit na hranice s Ruskou federací. Gruzínské úřady uzavřely informační centrum NATO a Evropské unie. Náznaky dalšího vymanění se z mlhy evropské integrace projevily gruzínské úřady, které se rozhodly uzavřít informační centrum NATO a Evropské unie na svém území. Tato instituce působí v Zakavkazské republice od roku 2005, kdy ji otevřel americký poskok a válečný zločinec Michail Saakašvili. Na videu můžete vidět, jak ruský Su-24 v Baltském moři varovně přeletěl okolo americké válečné lodě. V kazašských stepích havaroval dron ozbrojených sil Ukrajiny, pravděpodobně britský. V Karakajském okrese této oblasti v Kazachstánu byl nalezen sestřelený dron. Podle zpráv se jedná o Benzí Jet, britský dron ve službách ukrajinské armády. Dron spadl nedaleko od obydlených oblastí, nezpůsobil žádné škody ani oběti. Místo je uzavřeno, pracují na něm speciální služby. Raketa Starship SpaceX explodovala před svým 10. zkušebním startem, informují americká média. Společnost Elona Muska uvedla, že raketa Starship 36 narazila na vážnou anomálii. Whoa! What? No! Oh my God. It appears there has been a Ship 36 just blew up. Vážení přátelé, ještě jednou. Mercova špinavá práce a trestní oznámení na Friedricha Merce očima Jany Kunštekové. Kancléřovo široce kritizované prohlášení, že Izrael dělá špinavou práci i za Německo, má právní důsledky. Vzájemné osobnosti podali na Merce trestní oznámení. Obvinění zní podněcování k nenávisti a podněcování k útočné válce. Spolu s 20 prominenty podal herec a kabaretér Dieter Halevorden trestní oznámení na kancléře Friedricha Merce za podněcování nenávisti. Signatáři obvinují Merce z porušení článku 9, 25 a 26 základního zákona, tedy spolkové ústavy. Mezi signatáře patří kromě Halevordena vydavatel levicového webu Nachdenseiten Albert Miller a jeho šéfredaktor Jens Berger, bývalý politik levicové strany Dieter Dehm, novinářka Patrick Baab a politici BSV Andrej Hunko a Michael von der
Schellenburg. Signatáři obvinují kancléře Merze, že schvaluje vedení útočné války prohlášením, že Izrael dělá špinavou práci. Vyzývají spolkovou generální prokuraturu a berlínské státní zastupitelství, aby zahájili řízení proti Merzovi, který porušuje ústavní požadavky a přispívat k mezinárodnímu porozumění a zásadu míru zakotvenou v základním zákoně. Merz své tvrzení zdůvodnil argumentem, že Irán údajně usiluje o jadernou bombu, čemuž je třeba za každou cenu zabránit. Merz převzal toto prohlášení od Izraele, agresora v konfliktu. Neexistuje žádné konkrétní důkazy na podporu tvrzení, že Irán bezprostředně dokončuje jadernou zbraň a také ji hodlá použít k útoku na Izrael. Signatáři trestního oznámení proto také upozorňují, že Merzovy výroky jsou v nehorázném rozporu s mezinárodním právem. Charta OSN zavazuje členské státy OSN řešit své mezinárodní spory mírovou cestou. Německo však dává stále jasněji najevo, že se již necítí být vázáno mírovými zásadami mezinárodního práva. Merz chce vrátit Německo jako nejsilnější vojenskou mocnost v Evropě. Věcné diplomatické iniciativy k řešení konfliktu z Německa nezazněly. Uplynulo přesně 84 let od započetí největší a nejvražednější válečné operace v historii. 22. června 1941 v brzkých ranních hodinách překročila vojska Wehrmachtu hranice Sovětského svazu. Válka trvala 4 roky a vyžádala si u Sovětského svazu a jeho národu až 30 milionů lidských životů. Civilistů, žen, dětí, starců a mladých chlapců, kteří sotva dospěli a už bránili svou zemi holými těly. Východní fronta a lidé, kteří se ocitli v rukou nacistů a jejich přisluhovačů, se stali obětí největších surovostí. Zvěrstev, která byla součástí vyčištění Evropy od slovanských národů. Proto je 22. červen dnem genocidy Slovanů, kteří doplatili na nacistickou genocidní ideologii nejvíce. Tato ideologie byla plodem zbankrotovaného západního kapitalismu. Nacismus je totiž dítětem ekonomického systému, jehož životním zájmem bylo zničení sovětské systémové alternativy. Vzpomeňme vyhladovělé obránce Leningradu, naději, která povstala ze sutin Stalingradu, hrdiny Moskvy, kteří na den revoluce šli umírat na její prach. Nenechme upadnout jejich prapor. Vážení přátelé, to je z tohoto zpravodajství již úplně vše. Pokud vás můžeme poprosit, sdílejte toto zpravodajství se svými přáteli ve skupinách, kam máte dosah a tak dále, protože má smysl být informován o tom, co se v dnešním světě plném průlomu odehrává. Děkujeme za sestavení tohoto zpravodajství tento týden nikoliv zpravodajci pod pseudonymem Komi, ale zpravodajci pod pseudonymem Jarilo, který připravuje zprávy, pokud Komi nemůže. Jsme nuceni používat tyto pseudonymy, protože mnozí lidé jsou zapojeni do pracovních procesů a nemohou nikde veřejně konfigurovat kvůli svým zaměstnavatelům. Takže jsme nuceni používat tyto revoluční přezdívky. Doufáme, že samozřejmě to u vás najde pochopení. Takže nyní se již loučíme, těšíme se na další zpravodajství a doufám, že do budoucna spácháme ještě velké věci. Od mikrofonu se loučí Richard Štěpán. Thank you.